Hele, a vy tak, když běžíte, tak to běhá víc lidí po Praze ráno, ne? Ano, ano. Jo, kolik vás je? 24, to je blbost, to mi neříkej. Je, na Ladronce je jeden takovej... A on se drží na Ladronce. On se drží jenom na Ladronce. Jo, to on asi tam dělá něco, tam v okruhu. Asi. A pak potkávám ve čtvrt na šest na Karlově mostě jednou takovýho... Taky běhá? No, tak jde, polo běží, ale... Jestli jde, tak to mi ho tam nedávejte do té party, to jako... Tak ale je to takový běh, to je. Je to takové, jo. Jasně, snaží se, tak to je hezký, každý. Já mám rád lidi, kteří se snaží o něco. Jít. No to je hezký, tak já se snažím běžet, nejde to. Jo. Že ne? Mě to strašně bolí. Popoběhnu a říkám, mě to nudí. No nudí, bolí. Víte, tolik zážitků, tolik zábavy zažijete během toho. A jaký zábavy? Jaký? To mě teda taky zajímalo, jaký zábavy. Počkejte, já byl... No. Dobře, to... Máte sluchátka? Mám, jasně. No, on s ním mluví. Povídám si. Ale víte, co já byl na zájezdě třeba v Kyjevě s divadlem? Já jsem za týden ten Kyjev zběhal a mohl jsem jim potom v sobotu udělat průvodce. A kdyby o to nestáli v sobotu, co byste dělal? Máte pravdu v tom, že oni o to moc nestáli. No, no. Je to pravdě, jsou tyhle rychlo kvašky. Co se to rychle naučí, jako řekl bych vám pár věcí rád tady o Kyjevě. No. Přečet si to večer na hotelu a ráno už je to kvalifikovaný průvodce. Je to ta jarunastý, jak se to říkal, z kadeřnictví. Ale dobře, ale tak Adélo, vy běháte? To nepříjemný. Já jsem chtěla hrozně. Jo, ale bylo jako období, kdy jsem řekla, viď, já budu běhat, abych mohla jako zpívat hezky a dýchalo se mi dobře. Tak jsem jako běhala. Jo. Kolem takhle. No, měla jsem takový jeden okruh, ale musela jsem běhat jenom s určitou písničkou, která mi hrála furt dokola, že to mě tak jako rytmicky. Motivovalo. Takže když jsem to dělám v autě, já jedu podle toho, jako poslouchám hudbu. No. Ale... Mám rytmickou, jak jedu rytmicky, to hulím a tak. Přidám něco melancholického, jak se tak toulám dálnicí. Přesně, dám takový vlastně. Pomalej blinker, no. Já to dělám s autem, to, co vy děláte s tělem vlastně. No, jasně. Je to tak. Takže mě to nechytlo úplně stejně jako vás, je to divný. Je to prostě, bolí to, no, je to nepříjemný. Ale třeba rychlou chůzi mám ráda, to mě neva. Ale to není tak vtipný. Ne, ale tak, ne vtipný, ale já jsem teďko koukal, jsem čet něco někde a ten člověk říká, příští rok bych se chtěl věnovat především svému zdraví. No. Tak jsem si říkal, co mu chudákovi je. A na konci toho, když jsem to pracně našel, jsem zjistil, že mu je 24. Takže mu ani nic nemohlo být, protože ten organismus není ani hotový ještě. Že? A on se chce věnat příští rok především svému zdraví. A tak třeba mu něco bylo. No nevím, a co bude dělat na přes rok? No, to jako no. Si to zdravíčko podrží už. No. Je to takový zvláštní. A to běhání, to je úplný fenomén, to uznejte. No, to uznávám. Jako nás, co chodí pomalu, je pár už. No. Pravda. Mě furt někdo předjíždí, jo. A to, jak mají ty sluchátka, to taky nechápu. Proč? Já to mám opravdu... Koho porazí auto? No, to jo. To ne. Ale tak... Mě porazilo auto a neměl jsem sluchátka. Vy jste ten vzácný případ, co je může mít. Vy je klidně mějte, protože aspoň vás to auto nevyděsí předtím. Tě porazilo auto? Na Zličíně, na Radosti. A proč? Nebo je kdy? No, protože tam zahnul a asi mě neviděl a vrazil do mě. No, v kolik to bylo ráno? Ne, tohle bylo kupu. Takhle, on se vracel ožralý z vinárny. Přesně. Přelít mě, no. Nemohl vědět, že tam běhá Dalibor, že? No. Tak to už je v oblasti. Stalo se. A tak do mě tak jako drcnul, no, ale tak nebylo to příjemný. Vy chcete být hubenej? Jo. Pozor, on se dostal do nějaký obrazu. On se zasnil, že běží. Přesně, to jsem drnkla na to. Ne, a vy málo jíte nějak? No, nejí vůbec. To nejde. No ne, no tak nejí. Jako jsou takový, teď jsem viděl, vždycky atrakce tady přijede nějaký a přednáší někde, jak nejí 20 let a tam chodí lidi a jsou nadšený, že nejí, ale já k tomu nemám tak důvěru. On ani nemluví už. Ne, on jenom běhá. Nejí, nemluví, ale běhá. Takže to je život. Ne, ale je to zvláštní. Já bych si tipnul, že máte možná takový jogínský roupy, jako běhat, ne moc jíst, být hubenej, prostě nic přebytečného. Do toho vy máte rád ty šaty, že jo? Mám, no. To je zajímavé. Jak sedí. Ne, to není zajímavý, to je prostě divný, to je od malička divný. Ale takhle, od malička to nebylo. On se až teďko nějak změnil hrozně. No, ale to je pravda. Jsem měl rád od malička. Měl, no, ale on má buď jenom to běžecký, on nic jiného nemá. Buď běžecký, anebo tyhle šaty. Ale on běhá asi 10 let, ne?
No. No to jo. No předtím nic, ale já mám oblek, rád mě přijde, že když člověk jde někam do společnosti, taky máte oblek. Ne, to chápu. Podívejte, tady máme fotku. No. Tak Adélo, ono to taky není nejlepší, jo. Ono, vy v tom krojíku taky nevypadáte, že jste úplně jako s tím oblečením vyrovnaná, ale brácha už má tady šatky. Má prostě šaty. Už ale tady. To nic proti tomu, to je skutečně věc jeho gusta. Tady dokonce nevím, kdo z vás je kdo teď. Tak pozor, já jsem jako mladší, to je snad vidět, ne? Že jste mladší. No tak jsem menší, tím pádem tohle jsem já, ten bucek. Tak nemusí být vždycky. No tohle jsem taky já, bucek. Taky, no. Tady bych já neřekl, kdo to je teda, mimochodem. Tohle snad jasný. Pozor, to je papírová bunda, tady se vystřelil trochu. Druhá pravda je, že 10 let, tak jste zhubnul určitě, že jo? Kolik kilo? 25. 25 kilo? Ty nevíš, kolik... 25 kilo se ty nevíš, kolik jsem vážil předtím? Strašný. Jsem vážil 90 kilo jsem vážil. A kdybyste vážil třeba 60, tak byste tu neseděl. Jo. No ne, ale to jako kdyby vy jste zhubnul 25 kilo. No nebyl bych na strach o sebe. Že jo. Ale to ne, to bylo pozvolný, to takhle klesalo, jako ta televize tady klesá krásně. To klete pozvolný to potom. To rychlý, jak ona klesá, jo, to je nový model teď. Jo, takhle. Ale... Ne, tak je to zvláštní, ale samozřejmě, když to Dalibora uspokojuje a dělá mu to radost, je to jeho volba, jenom pro mě to není tak snadný k pochopení, protože je to námaha fyzická, ale vím, že to dělá spousta lidí, dělá jim to dobře, je jich vlastně čím dál víc, je čím dál míň nás, co neběháme, lépe řečeno tak je, co neběháme a přesto máme dobrou náladu. To máte dobrou náladu. Právě, a no. V tom já si, no proto to celou dobu říkám, no. Že to není pozitivní. A on dřív býval veselější než já myslím, že jo. Jo. No, ten nežereš maso, nerozumíš vtipu, že jo, to už prostě bylo natočené. To je ono. To mi říká, tohle poslouchám pořád. Jo. Nežereš maso, nerozumíš vtipu, co to je za heslo? Něco na tom bude. No. Jo. No tak, my masaři víme svým. Vidíš, jak jsme veselí. Si dám steak a chechtám se sám v posteli potom. Ale... Ne, tak je to zajímavý, protože ta móda s běháním, to je teď takový boom a to, ale Dalibor běhal už předtím. A vy pak třeba běžíte i ten maraton, když jsou závody a tohleto? No, jasně, tak teď se dlouho nic neběhalo, teď je rok pryč, ale já jsem předtím zběhal vždycky půlky, pětky, desítky, mě to bylo jako jedno, ale já zase nejsem jako závodník, já jsem neběhal kvůli výsledku, ne. Jako pro sebe. No, boj sám se sebou, to je věčný boj sám se sebou, to je, jako takhle to je. No dobře, ale třeba když je ošklivě, tak taky běžíte. Jo, no tak když je ošklivě? S dešníkem. Neběžím s dešníkem. Ale běže to, ne, to cáká jenom, všude, že to se jenom dobře oblíknete, to není problém běhat v jakýmkoliv počasí. No a když sněží? No tak se líp oblíkneš, vemeš si jiný boty. Já ty mají řetězy. Takový nevím. Dlouhý dřevěný boty. Ale no, Adélo, a že vy na něj nemáte vliv? Nemám a to je mi divný. Aby jako trošku, no, ne jako aby přestal běhat, ale že by třeba se to tak jako trošku vykompenzovalo, že by trochu jet a trošku seděl chvíli a tak. No on takhle sedí, ale jak prkno, no. Tak si to pěkně rozepně, hezky si sedni, čiči dobře. Mně je dobře. My jsme uvolněni. Já jsem spokojený. Ne, nemůže ti být dobře, že jsi svázaný. No, jenom my jsme nervózní z toho, z čeho vám je dobře. No. Já nejsem svázaný. Tak si pojďme sednout všichni takhle, hezky si popovídáme. No, jo, zkuste to, takový. No, že budem takový a hezky. Ne, ale tak já mu to nechci upírat, protože to je jeho volba. Chápu, že sestra je z toho nervózní, Dalibore, protože vás pamatuje veselýho, žravýho. No. Vy jste asi normálně líně chodil po městě. Ale a vy jste měl nějakou motivaci se pro to rozhodnout, nebo to přišlo z ničeho nic, nebo jste byl nějak nemocný, nebo co? No asi vlastně všechny tři věci, co jste řekl dohromady. Jo. Tak byla taková jako nějaká trochu nemoc a touha něco změnit a potom jsem si myslel, že když mi bylo 40, tak jsem si myslel, že je se mnou konec. Jo, že už je vám moc jako. To se od té doby nezlepšilo. Ne. No, ne, teď se to ještě výrazně zhoršilo, po 40 letech. To je takový proces zvláštní. A bude to takhle dál? A takhle, ono to zrychluje potom. To je taková parádička. Ale
Ne, tak je to zajímavé, ale na druhou stranu nelze to nikomu vyčítat nebo zazlívat. Je pravda, že je překvapivý, když si to poslechnu Adélo, tak já se divím, že je vůbec ještě naživu. No právě. Nejí, běhá denně takovýhle porce, ještě pak je v rádiu nebo co, když je normální provoz, divadlo a tak dále. A to je zátěž pro ten organismus. Ale já mu to říkám furt, když doktorovi. Musí k lékaři. Ale a pak telefonuje při běhu, to je taky zvláštní, že vy už jste to zahrnul, že pro vás je to tak jako samozřejmě, že můžete běžet a telefonovat. To se dá vyřídit strašně moc věcí. No dá, pokud vám stačí dech. Povolat někomu, aby slyšel, jak končíte, nemá cenu. Jsi jako ve finále a... Aho! No, no, no. A to je všechno. Aho! Jenom rozlučka. Jo, rozlučka. No, ale ne, tak je to na druhou stranu, protože já chápu, že lidi chtějí být v dobrý kondici, aby měli pocit ze sebe dobré a energii, že jo, tak každý má něco. Ale to je moc. No, ale pak si říkám, že to už je na úkor třeba ty energie. To je 400 kilometrů měsíčně. 400 měsíčně. Ne? No jo. No, takže to je Bratislava v podstatě. Doběhne každý měsíc do Bratislavy. No. To je takový Forrest Gump asi, no, já nevím, se jednoho dne rozhodl. Dobře, ale to, počkejte, to jsem si neuvědomil. Vy jste ještě vybíravý s jídlem, jako co jo a co ne, jo? No ne, tak když je tam God High, on nejí maso, nerozumím vtipu. On skoro nejí a když jí, tak tam nesmí být maso třeba. A co ještě? Takže by jenom zrníčka? Nebo... No, no, sezamový zrníčko třeba. Jo. Semínko teda. Že máte doma krmítko a... No, ne, ne, ne. No. Tak si dám něco dobrýho. Je, tady je slunečnice, mňam, mňam, no, mňam, mňam. No, no. Prostě já jsem tady u psychoterapeuta. Ale hořčiční semínko. Tak já bych vám něco řekl, měl byste trošku přibrat. Jo. Že by nám udělal radost. Víte, jak se to říká? Tlustej zubne, hubenej umře. To se říká? No, to nevíte? Ne, to nevím. To je nejznámější český pořekadlo. Tlustej zubne, hubenej umře. Myslí se při nemoci. Jo, takhle, jo, rozumím. To není jako rovnou, ale tlustej má, víte, proč se, čím jste starší, ukládá v těle víc tuku? No. To je rezerva na blbý časy. Jo, takhle. No, to vám nehrozí, ty blbý časy. To, že to tak, u vás by to byla rychlovka v tom lese. Ale... Nemáte kam zubnout. No, to je ale pravda. Je, ne, on má opravdu pravdu. No, ne, ten on? Tuk. On. No já, jo. On má pravdu. Tohle je jedna z mála věcí, který rozumím, jako. Tuku. Ne. Tuku se věnuju. A od 65 je ten tuk vyloženě zdravý. No ne, to je ochrana. To je ochrana. A to si tady neuděláte za 14 dní tuk, to no, jako přesně. Musíte makat. V tom se musí pracovat. Musíte žrát pár let. To jako... A navíc a stojí to prachy. Ale, hlavně normální lidi jsou víc sympatický. No bodej, no. Musíte se pořádně nažrát přesně. Hodně. Nemůžeš to vypadat. Stojí prachy a do toho ještě vám to furt ubejvá, jakmile máte chřipku, tak ztratíte zase, tak zase do háněčka. Ale musíte mít rezervu. A s tím letím to je jako na dva dny? Se nemůžeš vypadat. To je tak na identifikaci, no, to je tak no, jako všechno. Tak vám pěkně děkuju. Nemáte záč, my to jsme rádi udělali. No ne, ale proč nejte? Nemáte radost z jídla? Ale mám jako radost z jídla. Ale on vaří, to je ještě na tom divný. Že on vlastně vaří. Pořád vaří, ale nejí to. Nejí. No. Vařím, já jsem v kuchyni úplně pořád. No. Ale nejde. Krájím, vařím. No pořád ne, protože běháte, no, tak jasný, ale pokud neběháte, tak no. Jste v kuchyni, kde nic nejíte, jenom vaříte. No pro ostatní. A vás to nasytí jako ano. Ten proces toho vaření? Mě by se to takhle dalo říct, že to takhle je. Jo. A kdybyste si pustil nějaký video, jak někdo běží, třeba by vás to taky nasytilo, jako tím pocitem, že jste to uběh sám. Ne, já jsem trošku překvapený z toho, že si se... Co? Že vlastně tady nejste vy a my dva, ale jste tady vy dva a já. No, protože my se rozumíme. Adéla vždycky inklinovala k normálním. No. Jo, si všiml, že jsi tak jako... protože vlastně nám oběma to přijde divný. Ne, tak a myslím si, že všem to přijde divný, že jo, kluci? Je to divný. Vše, oni jí, neběhají a jak jsou sympatický, veselý, no. Říkají vtipy. Jak jedí nádherně. Jak je papa, jak ono jim chutná. Chutná. No. A víte, jste veselý jinak? Není, no právě ztratil úplně smysl pro humor. Jo. Že to jako ne, není veselější člověk, který v tom divadle, než jsem já? Ne. Nevypadá to. Ne. Nevypadalo to. No, ne, oni tyhle, co nejedí, jenom běhají.
oni si myslí, že jsou takový jako jogíni, ale působí tak jako na sraně jenom. No. Divně, no. Ale Dalibor nepůsobí, Dalibor působí docela dobře. Ne, dobře. To jsou předsudky, nebo si vymýšlíš? Ne, tak jako působíš vlastně, bráchu, přesně. Má vás ráda, jsi jako vlastně pozitivní, ale nemáš jako smysl pro humor. Já jsem odrad... Cože nemá? Smysl pro humor. Smysl pro humor. No. Že jsem pozitivní v téhle době bych moc nepoužíval ten tak, jo, to je pravda, pardon. To je tenkej let, to pardon. Je let, jo. To se furt žvanilo, jak být pozitivní, dneska o to nikdo nestojí. Ne, ne, vůbec. Takže buď ráda, že jsem negativní, jo, byl jsem ráno na testu. Dneska je to negativní hit. Jo. Vidíš? No a vy, Adéle, tohle nemáte vůbec? Já ne, já jsem taková líná. Normální. Normální, normální. Veselá, vtipná, no. Romantická. Žravá. Žravá, no. No. A je mi no tak fajn, jako... se tváří. No, ale no. Se řekne, a my ještě v pohodě. No. Hned je podrážděnej. No, my prostě žereme, dobře. No. A rádi. Přesný. A klidně i mastný žereme. No. A ještě se přitom řežeme. Si říkáme fory a hejna, hejna, hejna. Ne, ale třeba teďko na Vánoce si jet salát, vědět si ho u nás doma nebo ne? Ne. Nejet? No ten váš nebyl, tam byl Godhaj. Tam táta, von táta dělá takový jako věci, že říkal, vždyť si vždycky jet to... ty tu husu ne, na toho svatýho Martina, tak si to snad dáš. No. Já říkám, dědo, já to prostě už teďko nejím, nebo je mi z toho těžko. Bramborový salát loni. Já říkám, dědo, jak jsi to dělal? Normálně, jako vždycky. Říkám, dal jsi tam nějaký salát? No, ne, proč bych to dělal? Jím to, říkám, ty jsi tam dal Godhaj a děda. No. Že jako vyhrál. Ale s dovolením. Jak ti chutnalo? No, to... No, jo. A to fasujete od círku, nebo si to kupujete? Ne, mě i docela nedávno moc hezky. Bratři husité jo. Asi rádi věděli. Psal mi jeden pán, že se mu nelíbí, že jako vedu tu lihovou lobby a že propaguju jo. Dokonce tabákové výrobky, tak jsem říkala, že nic nepropaguju, že jsem si vědoma toho, že to je toxická látka a že jsem nějak teoreticky snad... na nějakým jako nikoliv z cestí v tom. Jo. No a já se zase budu příští měsíc věnovat suchému únoru, takže tohle to budou zážitky, které si budu prohlížet jenom na fotkách. Vemu jako si v únoru fusekle, nebudu nic fotit. No já držím suchý únor. Aha, no tak já nepiju celý rok, mě to je jedno. Ale vy v únoru jako si to hlídáte. Jo. Což je v neděli trošku problém, protože farář má vlastně jako v popisu práce vypít. Mm-hmm. Já vím, no to je na tom to hezký. Vím, no. Takže to já řeším. To je asi jediná práce. No tak je. Someliér, farář, no. No a tím končíme, no. A ty se sejdou na nějaký odvykačství. Všude jinde je to zakázané, ale someliér a farář. A tohle to je s maminkou? Tohle to je moje maminka, to jsme v Římě po jo. Krásným duchovním zážitku, kdy jsme taky viděli papeže. To je krásný. No, a z dálky teda, a moje maminka volala Papa Francesco, a jí jsem taky volala, jak smyslu zbavená, a moji maminku pozdravila, mě neviděla. No, takže... A tohle jsem jo. Tady našel, tohle znáte? To je oblíbené téma, ano. Jak víte, že to no, je oblíbené téma? Ne, tak to je, co lidi hledají v souvislosti s vaším jménem, tak hledají manžel, to je zajímá, jestli jste vdaná, partner, to je to samý, Instagram, to vás chtějí najít. Jasně. A svatba, to souvisí s manželem a s partnerem. Mm-mm, to ne, to je omyl. Oni ne. Se chtějí brát a potřebují někoho, kdo by jim to způsobil. Jo, kdo jim udělá faráře na svatbě jako. Takže to jsou aha. Lidi, kteří se pak ozvou do kostela. No, tady to manžel, partner, to je intenzivní vyhledávačka v souvislosti no, s vaším. Já bych vlastně jako dost ráda, kdyby tam bylo Martina Viktorie Kopecká vědecký článek, nebo Martina Viktorie kázání, nebo... Ale to dělá podle toho, kolik lidí to zajímá. Máte no, představu, no. Že by třeba 100 000 lidí hledalo váš vědecký článek? Asi bych měla víc zabrat. Ne, v tom to není, nedělejte si iluze. Víc lidí zajímá ten normální život a pak jsou lidi, co mají rádi vědecký články, ale ty nikdy nemůžou dohnat.
To množství těch, co by byli rádi vašimi manželi, partnery, případně by vás chtěli na tu svatbu, abyste jim udělali. A to vy děláte ten obřad celý? Ano, já se setkávám s lidmi dlouho před tou svatbou v rámci takzvané přípravy. Před manželství. To jsou většinou lidé, kteří mají k církvi vztah. Jeden z nich je zpravidla pokřtěn členem naší církve, takže se setkáváme, se dozvím o nich mnoho věcí na tom základě potom spolu dáváme dohromady ten obřad. No ale vy to můžete dělat, i když nejsou příslušníky vaší církve, nebo nejsou věřící. Ta církev má určitá pravidla, aby to byl právní akt s veškerou platností, tak naše církev říká, že by jeden měl být členem té naší církve. No tak dobře, až přijdu do nebe, tak se na vás odvolám, ale... A tam jste byla nějak předloni, nebo když? Jo, to bylo v roce 2018, 15. plenární zasedání biskupské konference. On mě tam pozval právě po tomhle obědě, který jsme spolu absolvovali v Ženevě v Bosi, kde jsme dostali medaili za nějakou naši ekumenickou činnost. Já jsem pak seděla v letadle, takhle jsem si držela tu medaili, aby mi nikdo nevzal. No, a jak to vypadá teď s tou církví? No, Tak ono celkově je to takový malinko předozvrácený, ne? Nemůžu úplně poskytnout celkový obraz, ale k nám do kostela lidi chodí. Já jsem v kostele svatého Mikuláše s kolegyní a ve Strašnicích naproti krematoriu je malá hřbitovní kaple. Naproti krematoriu? Mm-hmm. To mně nepřijde dobrý, no ale vlastně je to dobrý, protože člověk se může radovat, že jde ještě vždycky na druhou stranu naproti, než... To je tak nádherný místo, tam je to porostlý. No jestli je tam krematorium naproti, tak to tak nádherný není, ale... Starobylí, kameny, Břečťan, poetika, fakt? No Břečťan mně přijde takovej depresivní. Břečťan je symbol věčného života, protože... Já vím, ale je hlavně na hřbitovech, jako. Jo, to je... To je jako, ty lidi si dávají ty jehličnany různý, takový hřbitovní, a já když... Já nad tím žasnu, protože vždycky říkám, je to takový smutný. Ale Břečťan je svatební kytka, on se dával historicky do svatebních kytek, jako aby to na věčnost vydrželo. Tak... No trošku, ale jenom ne. No tak asi nevyrvali takhle celý. No a když přijete na hřbitov, to je samej Břečťan, že? Často. Tohle je pěkný. No, to jsem to je jako já zvláštní. A kolegové na synodě, to jsou římskokatoličtí biskupové a duchovní vaší církve. No a vy jste tam jediná žena, tam je to teda nevyvážený. Ne, tam bylo žen víc, to je asi jenom takový jako vyfocený. No jestli jich bylo víc, kde ale byli. Ale tenhle monsignor v rohu, to je Rino Fisichella. Tenhle? Ten celou dobu byl strašlivě protivný. Fakt jsem si říkala, kluku, to nedáme, celý měsíc tady. A ty se takhle jak díváš. Se projevuje, když je proti mě? No vždycky tak jako pobudlivě, jako koukal dozadu, jestli tam ještě jsem. A jenom na vás nebo vůbec? Jenom na mě. On byl a já jsem se potom naučila latinskou modlitbu na spaměť, on si toho všimnul a roztál a od té doby Rino a Martina dvojka. Jo, no, jak daleko dvojka? Jako. Jenom ke schodům a pak už každý do svýho. Ale já musím říct, že mě všichni jako velmi laskavě přijali. Že, No tak já se jim nedivím. Mě nedali jako nějak pocítit, tak vedle mě je prázdno, to asi jako nikdo se mnou nechtěl být vyfocený. Jo? Já myslím, že to už byla karanténa. Ne, to naopak, to bylo mnoho set lidí v sále. A to je zajímavé, že vedle vás je volno. No, vedle mě tady tenhle ten člověk měl nějaký zdravotní potíže, ale myslím, že ne kvůli mně. A tohleto místo za Rinem bylo, myslím, čas od času někým obsazovaný. A vedle seděl bratr Alois z Teze, to je taková vesnička, kam jezdí mladí lidi zpívat takový melodický písně. No a já čtu zprávu nebo svůj pozdrav a nějaký jako poselství papežovi. Tak aha, tak je to vyfocený v ten moment. No a tamhle ty pánové, co koukají, nebo ty bratři, faráři, co koukají nahoru, tak to je jako, že neobracejí oči v sloup, ale oni na mě koukali na takovým... Aha, já jsem si právě říkal, obrazu. Ono to vypadá takhle, že oni jsou z toho jako hotoví z toho, co čtete. No. Jako k tomu mají nějaký výhrady. No, ale dobrý bylo, že já jsem byla... Ježiš, to má projev. Ještě půl hodiny. Já jsem byla bratrský delegát, tam se prostě s ženou vůbec nepočítá. Jo? Sesterská delegátka neexistuje. Byla jsem ubytovaná v takovém zařízení pro kněze. A tam byly jako, pánsky to bylo upravený. Jo? Tam jsem měla svoje patro, abych teda asi někoho nějak neobtěžovala svojí holčičí existencí. No? To je zajímavý, ale no tak je pravda, že...
ta tradice je taková, že jo, tak to jsou ty, ale tohle to mě zaujalo. Jo. Tohle já dělám taky. Já se fotím takhle s nohama často, ale já to mám jako koncept, já teda bez chlastu, ale takhle s nohama se fotím často v pokoji. Já miluju momenty, ležím a fotím se, jak ležím, jak se jako užívám. Takový opak Dalibora, který běží a ještě se všema všechno vyřídí a večer je zase o kilo lehčí, tak já ležím, vyfotím se a večer jsem o kilo těžší. Ale nepiju, co jste tady pila, něco? Tohle to bude legendário, kubánský rum. Já jsem si říkal, že to je nějaký chlast, no. Já to mám vlastně docela ráda v takovou, jako v neděli prostě dívat se. Já mám ráda křesťanský umění, takže si prohlížím literaturu, který mám několik metrů v obložený zdi, tak to otevřu zbožně na to, koukám a je to pro mě taková jako odpočinek, no. Na mě zaujalo, že se fotíte s těma nohama, protože to já dělám taky. Tady máte druhou, to je nějaký jiný pití. Ono je vidět, že pijete dost, teda jako... Tak moji farmíci... Vždycky, když si chcete prohlížet to křesťanské umění, tak jako si přitom zamyslíte, že jo? Moji farníci vědí, že farářka čokoládu nepije, takže... Promiňte? Farníci vědí, že farářka čokoládu nepije, takže já jsem vybavená. Ano. A tohle to je řecký překlad, nebo respektive řecká Bible. Takhle, to s českým pití je překladem. Co? Takže nevím, to bude nějaký čučo, to bude nějaký Baileys nebo něco Baileys, takového. Baileys, jo, to vypadá. No. Tam to bylo rumku, mám Baileys, no tak no, víte, co pít. No, farářský bar je vyboven. Ne, to je ne, ale tak znáte, to je to takový přirozený průběh lidského bytí, že člověk někoho pozná. Je pravda, že když jsem nastoupila do Strašnic, že první sezónu se všichni ptali, kdy přivedu ženicha a kdy teda přijde ten vyvolený. No, to a... zajímavé, že se přitom obracíte na Dalibora, to mě zaujíme. Takže on sem dneska nešel zbytečně možná, no. A cítí, že on je věřící. To se poznala. Je to navíc, vy jste mluvil o loveckém salámu, což je artefakt, který je nerozlučně spjatý s mým dětstvím. Moje maminka, protože jsem odmítala dudlík, mi vkládala do kočárku vzácnou šišku loveckého salámu, o kterou já jsem si prodrásávala ty zoubky. Jo. Takže, čili vy jste vychovaná na lovečáku? Na lovečáku, no. A v podstatě... Tak to je velký spojení na Dalibora. O jo. Takže jako témata by byla. Ne, tam jde o jedinou věc, nedávat mu do ničeho God High, to stačí. A z ostatního on se vyběhá, takže... Ale... Tak vy jste bezúdržbovej, když nejíte, ne? Ještě vy jste bezúdržbovej, vy nejíte. Ano, no jasně. No, ale ono, jako ten půst, obzvlášť s během, to jde velmi dobře dohromady, jo. Jedna, která nejde běžet prostě na jezenej, ani moc nejde... Jde běžet na jezenej, no, tak jde, ale nesmíte běžet daleko. Ani, mně nejde ani bohoslužba sloužit na jedena. No, bohoslužba já, ne, ale někdy po jídle musíte běžet třeba na toaletu, taky to doběhnete. Ne, no tak asi jo, ale já jsem nechtěla mluvit o vyměšování, ale o tom, že ten... Ne vyměšování, jako... ale že se dá běžet kratší trať, se dá běžet. No. No tak... Ale vy jste říkala, že to jde dobře k sobě nejíst a běhat. Jo, oni jsou různý jako strategie, jak vyčistit to tělo a vyčistit tu mysl. A ona prostě, ta naše tělesná skořápka, samozřejmě není to jako zdravý životní styl a rozumím tomu, že kdo nežere maso, nerozumí vtipu, to já jako velmi podporuju. Ale ty různý jako meditativní techniky jdou velmi dobře. To i vidíte, že nerozumí vtipu. Tady mluvíte docela vtipně a on kouká, kdo dálky. Nějak mrtvej chvíle má. Vyběhanej, no. To je krutý, naopak. Není, ne, on je takový vyběhanej. On je úplně v pohodě, on už humor nepotřebuje. Ale jeho by to rušilo. A já zase se nepotřebuji čistit, protože já jsem studánka nepřetržitá. Průtokový takový. No, čišťonky, ne průtokový, studánka. Nedělejte z toho boiler, ne. Prostě ráno pramínek vstane a zurčí. Zurčí, no, no. Ano. A zurčím až do večera a pak si schrupná, ráno zase zurčí.
čistěnka, voděnka, úplně já nemám. To je ale jako velmi teologický, tak to až budete mít příště po jídle takovou tu svoji meditativní duchovní chvilku, uvažujte si o tom zrčícím pramínku, to je jako pramen toho bytí, víry a tak, to je proč myslíte, že bych nevyčerpatelný o tom měl, téma. Proč myslíte, že bych o tom měl uvažovat? Teď vy nevíte, jak často o tom uvažuju. To nevím, ale no, vždycky, já pořád totiž. Vždycky mi přišlo, když jste mluvil s některým z mých kolegů, že vlastně jako ta víra je pro vás ještě něco, co si máte jako objevit sám pro sebe, nebo to, ale možná jsem, to občerstvit a tak. Jsem vyrůstal v chrámu. Tak sám jste chrám, že jo? Každý lidský tělo je chrám. Taky. No. No. Tak a evidentně děláte všechno, aby tam chtěl chrám. Být duch. No tak. Ale... ta víra, ona ta víra taky si prochází takovým vývojovým jaksi cyklem. To vy si neumíte představit úplně, jak vypadala ta víra, kterou jsem třeba poznal já jako malý. To byla latinský mše a tak. V kterým jste se narodil století? V minulým. Ale to bylo Dominus vobiscum a já byl malej chlapec, že zima v kostele. Čili já nevím, jak získat kladný vztah k té víře, kde vám je zima, nikomu nerozumíte. Když mu rozumíte, je to horší, než jste mu nerozuměla, protože je nudné jako blázen. Vlastně je to vždycky stejný. Myslím, že s tímhle vlastně chtěla něco udělat ta církev československá husická, že první mše v roce 1919, která byla přeložena během Vánoc z latiny do češtiny, měla ohromný úspěch. A tak oni katolíci pak to taky přeložili do češtiny. Vznikla ta církev. No, ono druhý vatikánský koncil odpověděl na mnoho otázek. Ano, já jsem právě druhý vatikánský koncil intenzivně sledoval. Ten vývoj, to jsem přijal s povděkem, českým vše a takový zhumanizování těch obřadů. To je všechno hezký, ale to už máte nějaký vztah vytvořený. A druhá věc je, já mám s pánem Bohem soukromou linku, to je jako prezidenti si volají sami. Tu máte to, tu prezidenti si volají na to a ostatní lidi volají mezi město nebo něco, ale... Přes spojovatelku. Přes někoho. Tohle je vlastně jako důležitý aspekt toho, že každý máme jako možnost oslovit toho Boha rovnou. No, čímž nechci říct, že byste nebyl výjimečný, to jste, ale... Ne, to jste řekla hezky tohle. No, ale já tím, že jsem nebyla vychovaná ve víře, tak jsem neměla žádný předsudky. Já jsem nerozlišovala mezi církvemi. Nikdy jsem neměla pocit, že některá církev by byla lepší nebo horší. Ne, to já taky ne. Já mám totiž problém vlastně s každou církví. A proč? Já jsem si sám církví. Já jsem... Ty jsi takový samosprašnej. Ne, já si opravdu s Pánem Bohem nepotřebuju povídat v nějakém společenství. Ono to společenství je něco, s čím jsem i já na začátku docela zápasila a trvalo mi to nějakou dobu. Ale ve chvíli, kdy ta bohoslužba se odehrává mezi tím lidem a tím farářem a není to povýšenecký schlížení na ty ovečky, ale je to dialog a teď se zpívá a... To je krásný. Umím si představit, že třeba kdyby jsem byl s farářkou a zpívali jsme si... Takže by ta bohoslužba taková ve dvou mohla být pěkná. Tak tam, kde se sejdou dva nebo tři v jeho jménu, tam on je mezi nimi. Takže... No je mezi nimi, no a třeba si půjde lehnout dřív, ale jako, prostě umím si představit, že by to bylo něco vyššího, to společenství. To, ale já jsem jako dítě seděl v lavici a vedle mě se paní modlila, a tí nebolí noha. Já jsem si říkal, ona ho otravuje s těma kravinama, jak on pak má řešit pořádné věci. No, mě říkal otec Čendlík, že se vlastně jako snaží modlit za ostatní, že za sebe se nemodlí, že nechce otravovat s blbostma. Tak je to, jako něco na tom možná je? Něco na tom možná je, ale tak, jak říkám, já jsem, bych měl možná úplně jiný vztah církvi, kdyby vy jste byla farářka. A je možný, že bych chodil denně na bohoslužby. Já jsem poměrně konzervativní a v kostele máme zimu a já taky. No já jsem ochotný ledasos vydržet někdy. Nebo když vás hřeje srdce, tak nevnímáte to, jak vám je chladno. Armáda spásy říká, že nemůžeme zahřívat srdce, když mají lidi zahřátý, teda nezahřátý nohy. Takže... A mně by tohle bylo jako jedno, já bych byl takový jako spokojený.
že tam je farářka, s kterou si rozumím. A my jsme v tom kostele dvě farářky, takže... Vy jste tam dvě? Ano, takže kdykoliv přijdete v neděli, tak jedna z nás tam bude. Prosím vás, takže to je ten Mikuláš na Staromáku. Mm-hmm. Od kolika to je v neděli? Od 10. Od 10? A to je docela přijatelný. 10 už bývám velmi zurčící. Tak přijďte nás občerstvit. A vy říkáte, že pak je nějaký posezení po mši ještě? No teď ne, teď je to velmi suché všechno. Ne, no teď ne, ale když je normální teď, období, teď tak... spíš narazíte na mě, jak mám respirátor, štít, no, rukavice, vím, no, tak... hosty, dávám pinzetou, dávám si pozor, abych víno náhodou nekápla na ruku, aby se ten člověk nemusel otírat nebo nedej bože olizovat a tak podobně, takže... Já nemyslel jsem, když je normální čas, ne, nekaranténní, tak pak se ještě posedí chvíli po mši, ne? Mm-hmm. A je nějaký papu malý, ne? Něco? Ty sušenky nebo? Přinesete? Ne, já se ptám, jestli vy tam. Já myslel, že to fasujete od Rusí. Tak většinou farníci něco nosí. No, oni jiný farníci nosí, jo, to je jako pravda. Něco, my taky něco nachystáme, já jsem v tomhle tom taková... Tak moje maminka taky posílala vždycky farářům. Já jsem to většinou sežral cestou, no, ale... Jo. Já, jako mě faráři někteří zvou na oběd a pak si to, jako když vidí, kolik toho sním, tak si to pak už třeba i rozmýšlí a zvou hodně jenom jíte? Svátečně. Já ráda jim. To bychom si ale rozuměli v tom. Dalibore. On už spí. Ten už spí, jo. On je vypnutý. On vypadá, že je vzhůru, ale vlastně je vypnutý. Ráno vstává. No, protože 4.20 vybíhá. Ne, tak to já myslím, že se tam možná někdy stavím o těch 10. A to je jenom o 10. O 10 a ve středu v poledne sloužíme. To je krátká bohoslužba slova, v neděli je to s přijímáním večeře. V neděli je to se vším všudy. Do těch strašnic nepojedu, tam se nechám odvíst potom. Ale tady na tom Staromáku, no, tak se možná ještě uvidíme. Těším tak mě se. Moc těšilo.